Left, right bus keep in. 40, late hairpin left. Double tightens. Oh, that was big. No brakes. Jesus. That sent the fans scurrying. Heart-stopping moment for Solberg. No brakes, he says. Well, that's no place to have no brakes after that long descent down the side of the hill. 6 right long, 8. Horu vložka do toho a pak dolů, vole, na prsty, aby pěkně ohřáli. Arminovi... Hele, ty krávo. Ty vole. A tam lidi nějaký. Ty tam lidi spadli pěkně. Máte ho přiblížení? Já to mám celý. Máš to, Honzo? Já to mám. Máte se všichni zvedli. No dobře je odlítli, vole. Bude Solberg, ne, vole? Já to totiž v tom blbě vidím, vole. To zamrzí, ale ty vole, 2 poslední zatáčky před cílem, ty vole. Ještě musel zkusit auto, to jede nějaký.